Moderní společnost se vyvíjí překotným tempem. Sociální struktury a vazby se mění v závislosti na zaměření dané lokality nebo sociálním rozložení vrstev obyvatelstva. Komunitní centrum Kardašovská se snaží poskytnout zázemí a útočiště sociálně vyloučeným osobám. Nejedná se pouze o řešení volnočasových aktivit, ale i pomoc v případě, že obyvatelé řeší závažnou životní situaci. Jmenuji se Alžběta Křemenová, jsem koordinátorkou aktivit Komunitního centra Kardašovská, sídlícího na Lehovci. A naší komunitu vnímám především jako skupinu lidí, kteří v rámci městské části Prahy 14 sdílejí podobné zájmy, jsou aktivní, zapojují se a nejsou lhostejní k tomu, co se v dané lokalitě děje. Tito lidé potřebují místo, kde se mohou scházet, předávat si vědomosti, zkušenosti, informace nebo diskutovat o svých problémech. Komunitní centrum rovněž nabízí občanům různé vzdělávací programy, kurzy a semináře, a to bez rozdílu věku. Projekt tak významným způsobem napomáhá začleňování sociálně vyloučeným osobám. Je třeba minimalizovat příznaky městského života a vzniku anonymní společnosti bez sociálních vazeb. Tento projekt byl realizován za přispění pražského magistrátu prostřednictvím operačního programu Praha Pól růstu České republiky.